Čau lidi, já jsem Pavel a vítám vás u dalšího dílu ze hry Steep. Jak vidíte, mám tady takovýhle veselý králíčí obleček. Každopádně určitě nepojedeme na snowboardu, ale vezmeme si tenhle ten wingsuit a první věc, kterou uděláme, je, že si skočíme wingsuitem. Každopádně chtěl bych se omluvit za lagy v minulých dílech, protože prostě nevím, něco jsem tam asi podělal v nastavení a proto tam prostě byly lagy. Každopádně zatím se nám daří docela dobře proplouvat mezi stromama, takže super. Každopádně tady letěl nějaký týpek ještě na snowboardu. No a v dnešním díle si uděláme určitě nějaký závody, zase další na lyžích i na snowboardu. Pokud tam budeme mít nějaký paraglidingový závody, tak i paragliding. Každopádně teďka jsme letíme už 30 sekund. Ale rozsekali jsme se tady na konci, tak to je škoda. Takže si dáme teďka nějaký závod a máme tady Red Bull hnedka, tak si ho dáme. A na zlatou medaili potřebujeme udělat 2200 bodů, takže to bude určitě nějaký trikařský závod. Takže jdeme na to. Ty kráso, nevím, jestli se tady mám úplně takhle rozjíždět. To není úplně moc dobrý. Takže ještě jednou si to dáme. Ono bude jenom těžký se tam pro ten závod dojet, ne? Tak tohle to je docela dost drsný. No, já si myslím, že už to tady pustím. Tak, a děláme první nějaký trik. A udělali jsme to za 1700. A na zlatou medaili potřebujeme udělat 2200. No, tak to bychom snad mohli dát, ne? Tady ještě něco, takhle. Ty jo, ještě blbost nějakou, nějaký indy. 360. Yes, a máme zlatou medaili. Tak, parádička. Tohle to bylo docela zvláštní teda, ten začátek byl dost drsnej. Na tomhle tom závodu bylo mnohem víc těžší si ho vzít, než ho potom zajet. Každopádně odemknuli jsme se tady nějakou novou helmu a máme další zlatou medaili a ještě nějakou stickerku na batoh. OK, jdeme na další závod. Další závod si dáme tenhle ten freestyler a uvidíme, na zlatou medaili potřebujeme 4000 bodů. Takže to bude nějaký klasický freestyle, každopádně si vezmeme pro změnu lyže. No a já si myslím, že můžeme začít. Každopádně doufám, že už se mi to natáčí bez lagů, protože já vím, že s těma lagama je to prostě na houby a sleduje se to prostě fakt špatně a prostě to není skoro na sledování ani. Wow, tak tohle jsme docela zvládli. Tyjo, zatím se daří. Potřebujeme 4000 bodů na to, aby jsme udělali zlatou medaili, což je docela dost. Každopádně, pokud se nezabiju, jako se teďka stalo, tak bych to možná mohl dát. Každopádně máme tam nějaký jeden checkpoint jenom, což už je cíl, takže já tady potřebuju zaskočit jenom nějaký jeden dobrý skok. No. Tak tohle to nebylo vůbec moc hezký. Tak, ještě pár skoků. Nice, a máme to tam, máme zlatou medaili. Takže jsme udělali 4217 bodů, není to sice nejvíc, ale dá se to. Dostali jsme další 2500 bodů, nevím ani za co. A odemknul se nám nový snowboard, nějaký červený, ten vypadá docela dobře. Tak si ho rovnou můžeme vzít a nějaká stickerka nová. Takže já se zkusím teďka trošku změnit. Každopádně jak mám teďka tenhle ten oblek králičí, tak asi ty stickerky nebudou úplně vidět, každopádně ten snowboard nový si vezmu určitě. Upa. Expert freestyler, akorát se nám teďka otevřel nějaký expert freestyler. A 16. level, super. Jo, já jsem tady přerušil toho týpka, co tam mluvil, ale to nevadí. Tak, tady si dáme riders, dáme si tady equipment. A vezmeme si, tady to jsou lyže ale, takže si vezmeme ten červený snowboard. Jo, ten vypadá docela dobře. Tak jo. A lyže si taky můžeme změnit. O, tyhle ty bílý vypadají fakt dobře. Wow. Tak to já si vezmu tyhle ty bílý. A ještě bychom si možná mohli vzít nějaký wingsuit. Oni jsou tady teďka slevy na tyhle ty oblečky, ale nevím úplně, jestli si je chci kupovat. Tenhle vypadá jako fakt dobře. A tak si ho koupíme. Máme novej wingsuit obleček, takže si ho rovnou vezmeme a myslím si, že si dáme teďka nějaký wingsuit závod. Takže tady máme Proximity Flying Dark Pines, takže jdeme se na to podívat. A potřebujeme udělat 2900 bodů na zlatou medaili.
Tak, trošku se nám tady načte grafika nejdřív. Já se tady trošku změním počasí. O, my tady máme moonlight. Wow, tak to vypadá fakt dobře. Tak, budeme mít takhle wingsuit při měsíci. Takže jdeme na to. Wow. Takže prolítneme tady mezi stromama. Klasika, pohodička. Tak, tady si prolítneme zase tady kolem těhletěch, kolem skály. Další stromy. Oh, tak teďka nevím. Dost dobrý. To jsme prolítli. Tak, zajímalo by mě, ale kolik je potřeba udělat na tu zlatou medaili. Trošku jsem se na to nepodíval. Jo, to už je my best. Takže já už jsem tady udělal vlastně zlatou medaili. Já jsem si toho ani nevšimnul. Každopádně asi tady bude hodně tmavá obrazovka, tak se za to omlouvám, protože i u mě to je teďka hodně, hodně tmavý. Takže vy to budete mít asi ještě víc tmavý. Každopádně docela jsme to tady zabili. Docela dost bodů tady máme. 8000. No, každopádně já tam nedolítnu. Já jsem tam nedoletěl. Ježiši Maria. Takže se to dáme ještě jednou. Nevadí, zkusíme udělat ještě víc bodů. Akorát tady se Tak, už se tady blížíme k cíli. Konečně a naposledy. Tak, a máme zlatou medaili z 21 958 body, což je docela dost dobrý, si myslím. Otevřel se nám tady nějaký wingsuit. A ještě něco? Ještě něco se nám otevřelo? A další wingsuit, aha, pak se nám otevřely tady další dva wingsuity. No, to je docela super. New left side tool unlocked. A nějaký i tool, jakože nějaký nářadí, jak vidíte, teďka mám na batohu nějakou lopatku a nějakou světlici. Opa, jestli vyskočíme. Tak, každopádně dáme si teďka hnedka další závod. A máme tady jeden paraglide, takže si dáme tenhle ten paraglide. A na zlatou medaili to potřebujeme zajet za 1 minutu 21 sekund. Tak, jsem zvědavý, co nás tady bude čekat. Dostali jsme nějaký ocenění, objevili jsme se tady i nějaký nový bod. Tak, každopádně, tady jsme si ještě nevzali vůbec tenhle ten start, takže začneme. Tak, a tady máme začátek závodu, takže jsem zvědavý, jak nám to bude. Trošku se tady začínám hejbat, kinklat. Budeme muset využívat tady tenhle ten vítr zase. Je škoda, že těchto závodů tady není úplně moc. Těchto paraglidingových, každopádně, ty krásu, tady se mi to úplně zastavilo. Protože... Tak to je hodně velký hardcore tohleto. Tam jsou úplně těžký větry prostě. Tak na první pokus jsem to zajel na stříbrnou medaili. Za minutu 26 sekund. Takže jsem zvědavej, jak se mi to podaří na druhý pokus. Tak, máme tady další pokus. A je tady opravdu už docela dost těžký si jenom sebrat tenhle ten závod. Takže... Uvidíme, na jaký pokus se nám to podaří. Dobrý, super. A tady je nějaká kočka, tyjo. To vypadá docela krutě. Každopádně, já asi u tady toho závodu nebudu moc mluvit, protože je to opravdu docela dost těžký se u toho soustředit tak nějak. A potřebuji to zajet prostě za co nejlepší čas. A tenhle ten týpek, to je bronz. A docela mě dohání. Tak, tohle to bylo hodně hustý, jak se to tady zvedlo. Oh, máme zlatou medaili, ty kráso, ani nevím, to bylo fakt o setinách tohleto. Ty kráso, tak to vůbec nevím, jak se mi povedlo, ale nějak jsme to zvládli. Fuj, tak tohle to byl hodně těžký závod teda. No, dobrý. Myslím si, že si můžeme dát nějaký další závod, například... Jelikož tady máme opravdu hodně závodů, které jsou právě na lyže nebo na snowboard, tak si myslím, že si můžeme zajet nějaký tyhlety. Každopádně dáme si tady ještě jeden tenhle ten medium. A na zlatou medaili potřebujeme 13 000 bodů. OK, takže tady máme první pokus tady toho závodu. A máme tady udělat co největší skóre, takže... To je prostě klasika, budeme dělat všude nějaký triky. 2500 máme udělat na bronzovou medaili.
což vypadá docela drsně. Tak, tohle to bylo docela hezký. Pohoda. Já jenom trošku zpomalím, protože už tady jedeme moc rychle. Au. Takže je jasný, že tady na začátku si musíme prostě udělat nějaký pořádný trik, abychom si vytvořili co nejlepší ten multiplayer. Tak. No, tohle byl teda dost tvrdý dopad. Tak, tady ještě vyskočíme hnedka další trik. O, to bylo hezky skočený. Tak, hnedka se zase zpomalíme trošku. Tak, a tady se musíme pořádně rozjet a udělat hlavně pořádný odraz, což se nepodařilo, ale docela dobrý. Tak, 7000 bodů. Tak, a teďka už tady jdu jenom na my best. Sorry, že jsem chvilku teďka nemluvil a byl jsem takový zaseklej, protože jsem se bál, že spadnu. Každopádně máme 1300 bodů, 1700, takže teďka už stačí jenom tady něco dodělat. A máme zlatou medaili 18328 bodů. Odevřeli se nám nějaký lyže a ještě nějaký další věci, myslím. Nevšiml jsem si tam toho pořádně. A máme tady Freerider. Postup se nám zvyšuje. Tak tohle nebylo dobrý, Tady jsme se rozbili. Jau. Každopádně myslím si, že si můžeme dát ještě poslední jeden závod pro tenhle ten díl. Jako poslední závod si myslím, si můžeme dát tenhle ten Frozen Face, a který je opravdu hard, takže uvidíme, co nás tady bude čekat. Je to docela dost dlouhý a na zlatou medaili musíme udělat 6000 bodů. Takže týpek se tady vyhodil drona, to je vždycky paráda, to strašně mám rád. No a jdeme na to. Musíme tady udělat co nejvíc bodů pravděpodobně. Dobře. Takže skvělý začátek, ztratil jsem stabilitu hnedka takhle na začátku. No a tohle je opravdu teda velký extrém. Já si říkám, co tady mám dělat, jakoby. Na bronzovou medaili musíme udělat 3,5, tak jsem zvědavý, jestli udělám vůbec tu bronzovou. Protože tady se mi fakt těžce dělají triky. No a led. Tady je led. To je špatný prostě. Tenhle ten týpek, co tady jede, tak to je myslím právě bronzová medaile, jakoby. Tak, ale my si to tady prostě... a teď jsem v háji. No jasně. Takže jsme se rozsekali. A na zlatou medaili, myslím, potřebujeme udělat ještě... Jau. Ježiši Kriste, co to bylo za trik, sorry. Na zlatou medaili potřebujeme udělat ještě 3000 bodů. Jo. Takže ono teoreticky, no teď už ne. Takže dáme si to ještě jednou, protože teďka jsem si to teprve tak nějak okouknul. Takže první trik si hodíme tady. A ono nejtěžší je právě to udržet se na tom snowboardu, protože tady, jak vidíte, jsou prostě ty doskoky prostě většinou jenom na led. Takže nemáte moc šanci si to tam potom pořádně udržet. Tak tohle bylo masakroidní. Ježiši. Tak, tady vyskočíme nice front flip jenom takhle prostě do skály. Teda do svahu, ne do skály. Tak, zatím se daří. A už bojujeme na zlatou medaili. Takže tady si skočíme něco, nějaký proskok. Pojď, otoč to. Ne. Škoda, že jsme se tady rozsekali. Každopádně já už si to nebudu dávat znova, zastav se. Ježíš, jak se kutálí. Protože teďkon už musíme udělat prostě jenom pár bodů. Tak, tady si něco naskáčeme. Tak, a jak vidíte, už jdu na my best, to znamená, že teďkon si tady naskáčeme prostě co nejvíc triků. Protože to bude prostě můj rekord, jakoby. Který by nebyl teda takhle špatný, protože jsem se tam rozbil jednou. Ale teďka nebudu prostě tryhardit. Hopa. Takže doskočili jsme to, máme 8725 v tomhletom závodu, zlatá medaile, takže parádička. Co, uděláme 4 multiplier, ještě než dojedem dolů? No, asi už ne, to už nezvládáme. Teďka už tady moc nenaskákal dobrý skoky.
Každopádně máme tady 17. level. Parádička. Super, takže jsme tady dostali nějakou invitaci, nebo respektive pozvánku na nějaký závod, protože jsme udělali další level. No, každopádně doufám, že tato epizoda už byla s menšíma lagama, protože prostě to byl hrozný problém, nebo nevím prostě, doufám, že se to nějak trošku vyřešilo. Každopádně pro dnešní epizodu už je to všechno, takže já vám moc krát děkuju za shlídnutí tohoto dílu a budu se na vás těšit zase u dalšího dílu z této série Steep. Mějte se hezky a čau čau.